Co přispělo k dnešní výhře? A přispělo k tomu to, že jsou tady za prvé výborní diváci. Já vím, že to říkáme snad v každém rozhovoru, ale jak říká Stanko Lobotka, this is my sen a nejenom můj, tohle musí být sen každého florbalisty v Česku. Na každý zápas tady chodí průměrně přes 200 lidí a vytváří krásnou atmosféru a určitě nás ženou za lepšími výkony. My máme trošku problémy v poslední době s tím soustředit se na, nechci říct lehčí zápasy, ale na zápasy se soupeři z nižších pater tabulky. Plníme roli takového Robina Hooda v první lize. Bereme bohatým nebo bereme nejlepším týmům, ale prohráváme na Slovaně Havířov v Rožnově. Ale věřím, že to, že se dokážeme skoncentrovat na těžké zápasy, se ještě projeví v playoff. Protože tam to bude skutečně vyhecované a to nám podle mě tuhle sezonu jde. A čím to je vlastně, že prohráváte de facto se slabšími týmy? Je to třeba nedostatek motivace? Určitě ne. Žádný hráč nejde do zápasu s tím, tak dneska budu hrát na 70%. Není to jako nic vědomého, možná je to prostě nějak automaticky podcenění, anebo je to právě to, že právě ta atmosféra, tedy diváci, nám prostě dokáží dodat těch 10-20% výkonu, co nám občas chybí, zejména na venkovních zápasech, protože z domácích 13 jsme vyhráli 12. A z dnešního zápasu je ještě něco, co vlastně byste měli i do budoucna zlepšit? A nejvýznamnější je určitě to soustředění a nasazení. Ale kdybych věděl, jak to kdyby kdokoliv z nás věděl, jak to zlepšit, tak už jsme to zlepšili. Tak já vám moc děkuju za rozhovor. Taky děkuju.